Můžete být stichá, tady někdo chce spát a vy to prostě takhle nedopřáváte. Já se chci vyspat konečně. Čus za další videjka, dneska další videjko zase z dalšího Minecraftu a dneska tady máme pokračování ze zombie apokalypsy, kde momentálně se teda nacházíme krásně v tom biomu, kde jsme vlastně minulé hned na konci umřeli a dneska v tom biomu budeme pokračovat, protože jsem vám chtěl ukázat, jak to v něm vypadá, co a jak tam všechno budeme moc najít a podobně. Takže já doufám, že se na to těšíte, pokud hoďte like a jo, když tady bude prostě klasicky přes nějaký určitý počet lajků, jako vždycky, tak to bude prostě super. Nezapomeňte se kouknout i dole na členství a nebo když tak můžete hodit i odběr, pokud mě ještě neodevíráte. Budu za to strašně moc rád. Nicméně, jak si můžete všimnout, já jsem si tady dal krásně postel, protože nikdy nevíte. Prostě když se zabijete, tak radši jsem si tady hodil prostě respawn. A pojďme se na to krásně tady vrhnout. Musíme to tady teda nějak jako prohledat. Tady koukám, že už mám teda krásně s tou nový pickaxe, který bychom právě mohli využít právě na ten oil shale. Vůbec se rádi třeba taky nevím, co to sakra je za blok. Nicméně teda, když se respavneme, tak se respavneme tady na tom rohu, aby jsme kdyby náhodou mohli prostě v rychlosti zase sem dojít a sebrat si věci. Kámo, těch tady zase je. Tam úplně celá horda mě přijde, jo. Ale zároveň se i občas i respavnou, nebo despavnou, to je spíš to správné slovo. Nicméně, tady už teda po mně jdou zase krásně, takže jako úžasný. Nicméně toto je weak zombík, takže úplně totálně pohoda na 2 hity, takže zase dobrý. Jinak furt nevím, k čemu jsou tyhle ty věci, které normálně z nich dostáváme, to je ten army clothing a podobně. Jako na to se ještě budu muset kouknout, to je z crafting deda a možná se potom podíváme na nějaký crafting, co bychom třeba mohli nějak potom využít z toho, no. Protože bys to celkem jako hodil jako nějak potom ve finále využít, protože já už mám skoro 2 česky skoro plný jako tohohle, jo, to je úplně šílený. OK, co teda najdeme tady v tomto baráčku? Koukám, že tady máme teda krásně kostru, kterou tady asi jako nechám. Burnt Remains, což teda trošku taky nechápu, co je. Tady máme handle a baterky. Dobře, to se celkem podle mě bude hodit. Tady máme gauč, počítač, taky trošku jako nechápu k čemu komp, ale kdyby náhodou, tak aspoň vím, kde ho teda mám najít, kdybych ho potřeboval. Tady máme, kámo, takovýhle krásný baráček. Máme tady sekáček. Ten na 100% beru, jablíčka a samozřejmě nějakou tu polívku. Tady mám potom nějaký ten cooker a sink. To moc jako nepotřebujeme. V medicine boxu teda nemám vůbec nic. Baterky, copper wire. Pozor, to se možná bude hodit. A brick tady máme. Takže to je takový celkem k ničemu. Toto stále teda nefunguje. Mně teda jako přijde vždycky to jaký divný, že to vždycky nefunguje. No a pojďme se mrknout teda když tak někam dál, pokud tady samozřejmě ještě něco najdeme. Tady mám teda koukám odpadě. Ve odpadáku teda nemáme vůbec nic. Koukám, tamhle dál se jsou nějaký koně. A jinak tady teda jako zatím je to taková jakoby jenom pustina, ve který vlastně jako skoro nic jako nějak extra nenajdem, jo. Tady mám dalšího, to je tank zombík zase. Musí to být zrovna tank, tyjo, proč to nemůže být weak zombík, to je škoda. Logicky teda, abych se přiznal, tak teda tahleta oblast je taková hrozně potemnělá. Přijde mi to, jak kdyby to měla být jako jenom nějaká vyprahlá pustina. Něco prostě jako jak poušť, i když teda jako poušť to přímo není, ale vypadá to fakt jako takový jako děsivě, co si budem. Takže weak zombík, další mrtvej, dokonce zase nějakou. Oh, pozor, oni už po mně teďko krásně běžej. Tak to jsem měl tak trošičku očekávat, že najednou zničují nic, potom najednou po mně nějak jako se seběhnou a poběžej za mnou, ale já bych teda aspoň očekával nějaký jako prostě zvuky ze zadu, jo. Já jsem teda neslyšel vůbec nic, což je takový trošičku no, depresivní, jako, ale kdo to měl prostě čekat, no. Hele, tak já tam teda zkusím doběhnout, seberem si věci a rychle se teda dostaneme zase zpátky a půjdeme teda zpátky do naší vesnice. Protože pro dnešní díl, nejen, že jsem chtěl teda takhle krásně to tady takhle prohlídnout, ale mám takový menší plán na to, jak bychom teda mohli udělat nějaký ty, rozšířit naší populaci těch krásných villagerů, ale ještě jenom by the way, tady vidím zase ještě taky nějakou budovu. Mně přijde, že tuhle tu budovu jsme ještě jako neměli. Nebo počkej, to není budova, to teďko nechci nic říkat, ale vypadá to jako kus silnice, jo. To je kus silnice, fakt že jo, tak to je mega hustý. Hele, počkej, můžeme vyskočit nahoru, tak asi nikam nevyskočím. A já jsem infikovaný, no tak to je ještě lepší, že jo. Kdo by tohoto sakra nechtěl? Zase jsem infikovaný, mám na sobě poison a ještě k tomu já musím jít teďko rychle domů, protože zase začíná noc. Já si budu potom muset lidi ochutit nějakýho koně a já doufám, že se mi nespavne jako zombíkun potom, jako když ho třeba nakazej. To by bylo hodně špatný. Jinak teďko koukám, že na mapě můžete dokonce i vidět, jakoby, jak oni tam pobíhají, jo, za mnou, že jo, v podstatě běžejí za mnou. Hele, mám tady dokonce infikovanýho psa teďko. Kámo, to se mi teďko vůbec nehodí. Běž do hajzlu, infikovaný pse. konce. Nebo aspoň by bylo dobrý, kdybych se jako celkově teďko dostal co nejblíž tady k tomuhle tomu našemu. Kámo, co to? Já se radši vyspím, jo. Radši se vyspíme, ale viděli jste to tam? To byl nějaký parazit. Čučka to tamhle to. To dole. Co to je? Kámo? To je jakože silverfishka a už jsem zase infikovaný, tak to mě radši zabijte, jo. What? No tak to nějaká šestinohá příšera, to je takováhle prostě parazit. No tak to je fakt hnusno. Dobře, já si jdu pro svoji smrt rychle. Tamhle, když mu to je zrovna ten parazit. To si děláš srandu zrovna. Ne. Dělej, seber si věci a vypadni. Vypadni, dělej. Musíme odsud zdrhnout, zrovna nejsem infikovaný, ale zrovna krvácím ještě k tomu, no. To taky chceš. No, zrovna ten čokolád je po mně. Tak pojď čokle. Má docela dost hápek, ale no, to není moc dobrý. Tu nějaká zajímavá voda tady. OK, pojď, je do vody a běž. A plavem, rychle plav. Tentokrát už za mnou nejdou. Lidi, přežili jsme. Teda nechci říkat, teda ten biom je takový trošičku podivný. Možná se tam budou spavnout i takovýhle příšery, že tam budou takhle ty šestinoví paraziti, ale možná se to spavnuje i normálně, jo, těžko říct, jo. Dostanu se teda domů, rychle do té vesnice a uvidíme, co teda dneska jako vyřešíme ještě. Koukám, že tady máme dokonce i krávy, takže krávy bychom si potom mohli zatáhnout hezky k nám domů, do vesnice. To by se celkem docela dost hodilo. Přece jenom bychom tam měli aspoň konečně nějaký jako kamarády takhle, který by po nás jako jen tak nešli, že jo. No a uvidíme, jak to teďko vlastně vypadá ve vesnici. Já jsem vlastně celou noc teďko ve vesnici nebyl. Super, je tam zombíku teda jako hromada. Hlavně já nechápu aspoň ty survivoři, a kdyby aspoň něco dělali, ale oni prostě vůbec nic nedělají, oni tam jenom čumějí. To je prostě úplně na hlavu postavený. Já nevím, proč ty survivory tady vlastně máme, no. Proč se tam vlastně spavnujou. Ale když už na tom všichni jdou stejně tam po těch villagerech, což je docela takový vtipný. Prostě villageři jsou ještě zrovna tank. Villageři se krásně schovávají, takže za to jsem jako docela dost rád, no. Takže ne, no to je úžasný. OK, lidi, jsem teda se zpátky doma, jenom teď chci pro info na začátek ještě říct, že pokud lidi uslyšíte nějaký divný zvuk nebo nějaký třeba divný hučení nebo něco takového, tak se nedivte, ale teď jsem si tady zapnul klimošku, mám tady strašný vedro upatitálně v místnosti a je to úplně jako k nesnesení. Nicméně, můj plán, co bych jako chtěl tady v tohletom díle dneska teda udělat, tak je, že bychom si teda měli sehnat ještě ovečky a udělat nějaký postele. Protože, jak to znáte, prostě čím víc chcete villagerů, tím víc potřebujete postelí. Takže potřebuju si vytvořit teda nějaký postele, aby jsme mohli teda udělat nějakou pořádnou armádu s těma postelama. Takže prostě chtěl bych takhle prostě tady nasázet úplně totálně všude postele, udělali bychom totálně obří ubytovnu pro ně a myslím si, že by to bylo celkem cool. Takže by bylo dobrý, kdybychom si udělali, hele, ovečka zrovna tamhle, kdybychom si sehnali seno, to za prvé. Takže já si dám shield takhle krásně sem a sebereme si teda seno a nabereme si právě nějaký ten vít. Díky tomu vítu teda uděláme to, že bychom si sem nahnali teda nějaký ovečky a dali bychom je někam prostě tady takhle krásně, bychom je někam zavřeli a budeme je mít takhle krásně u nás a bylo by to v pohodě a vlastně bychom ty ovečky prostě pomalu jistě třeba nějak rozmnožovali a podobně a bylo by to dobrý. A potom bychom je samozřejmě nějak sebrali, ty ovečky sebrali bychom jim vlnu, ale další týpek, ty kráso, ani bych si ho nevšimnul. Rovnou bychom si z toho teda udělali nějak ty postele a potom bychom teda dneska nějak zkusili rozmnožovat nějak ty villagery, protože já bych je strašně chtěl dneska nějak rozmnožit, aby jsme konečně tady měli víc těch villagerů a abych pomalu, ale jistě mohl třeba v dalších dílech prostě udělat nějakou pořádnou armádu. Koukám, že já nemám vůbec žádný dřevo, takže já si musím teďko v rychlosti udělat teda nějaký dřevo. Šma, co mi tady teďko blbnou? Jo, vlastně já jsem se teďko vzpomněl na to, že já jsem jednoho toho villagera vevnitř vlastně obrnil a on by tady vlastně mohl i zároveň teda i jako bojovat, jo, ale zase spíš chci, aby jako je, když tak kdyby náhodou ochraňoval aspoň vevnitř, že jo. Nebudem to radši hrotit, hele, koukám zase další zbraň, takže to si radši vezmu do ruky. No a já samozřejmě si teda vezmu tady nějaký to dřevo, uděláme teda si nějaký plot na to, abychom teda mohli mít tam teda krásně ty ovečky. Dobrý, nějaký dřevo mám, ale koukám, že začíná teda zase být docela jako tma, nebo začíná teda za chviličku asi noc. Takže já si mezi tím teda udělám nějaký to, takhle ty tyčky, tak a myslím si, že takhle by to mělo asi krásně stačit, no 15 úplně v pohodě si myslím. Tyčky mám ještě někde u sebe nebo nemám? Kámo, já třeba nevím, jo, tady se mi dali, já jsem si říkal, kam se mi sakra dali. Dobře, aspoň to tady trošičku jako nějak udělám na minutku, prostě opět na pohodu, hele. Ty taky umři, běž do háje, ty umři, dobrý, zabili jsme teďko takhle kompletně všechno. všechny skvělý. Ovečky bychom na začátek mohli mít třeba někde tady, přece jenom je to nejblíž, kde bychom to teda mohli mít, takže tady bych to teda nějak krásně zničil. Jsem se obávám, zapomněl na to, že mám vůbec sekerku. No super, už taky měl zase další zombík, jenom jakmile to prostě otevřu, tak to využívají zmetci. Dobře, uděláme to třeba někde, anebo víš co, hele, já to udělám tady. Čus, prostě na féra si uděláme to tady takhle v tomhle tom a já si potom udělám jenom nějaký dveře a budou moci chodit teda tady, nebo já budu moci chodit odsud takhle krásně, jo. Takže to by neměl být podle mě žádný problém. Takže hele, takhle, hezky, taky docela napr tohleto, takže to hezky, již má lezec, lidi, už leze po zemi, to je docela hnusný tohleto, to je fakt šílený. OK, znič to, díky, už nemám dokonce ani tu sekerku a raz, dva, tři, čtyři, to si děláš, dobrý, už to si říkal. No ale z té to musím nějak ještě zničit. Ovečko, prosím tě, pojď za mnou, hele, já ti to tady zničím a pojď za mnou, pojď zavítem hezky, pojď sem. No, nice, dobrý, ovečka šla za mnou, takže je hodná, hezky vycvičená, dobrý, a rovnou to takhle tady hezky za ní zavřeme. Tak, to dáme sem, rovnou, ten tmavej, ne, ovce, pojď sem, opovaž se, že mi zdrhneš hned na začátku, to by nedopadlo moc dobře. Tak, a druhá ovečka je tady, ten koukám tady zase nějaký voják, Juggernaut zombík, kámo, to co je zase? Ovečko, prosím tě, pojď za mnou, ovečko, já nechci, aby za mnou šel ten zombík hlavně, jo, ovečko, tak, dobrý, tak a toto zavři, dobrý, na toho Juggernauta si musíme dát pozor, toto nebude moc dobrý, tak pojď, tak, skvělý, hele, toto já zničím, ovečky půjdou za mnou hezky, budeme mít krásně dvě, rovnou můžeme rozmnožit a bude to ideál, takže pohoda, takže, počkej, šup, dobrý, nůžky máme, jedna, druhá, udějte si dítě, mezi tím já si přehodím ty nůžky, zombíma se dáme do háje a dejte mi vlnu, děkuji, takže máme 3 vlny, dobrý, čekal jsem trošku víc možná, ale tak myslím si zatím jako na ten začátek takhle jako trošičku ideál, takže pohodička, můžeme aspoň udělat jednu postel. A já bych tak se chtěl využít i toho, že vlastně já tady mám teďko úplně totálně jako prázdný baráky, takže já bych chtěl prostě takhle ty postele z těch baráků úplně totálně vyrabovat, ty postele bych chtěl využít taky, přece jenom prostě jsou tady postele, které jako jak říkám, jako nikdo nevyužil, ani asi už jako nikdy v životě jako nevyužije, možná maximálně asi to tady trošičku jako udělá normálně, aby to tady hezky vypadalo, že jo? A ještě bych se měl možná jít asi vyspat, přece jenom těch zombíků tady docela dost, takže radši to nebudu tady pokoušet. Sakra, že jsou vedle mě, no tak tady nemůžu zase chrnět. Můžete být tichá, tady někdo chce spát a vy to prostě takhle nedopřáváte, já se chci vyspat konečně, se hrozí s nima. No, teď jsem se krásně zase vyspal, ale ještě mě vlastně napadla jedna věc, na kterou jsem úplně kompletně zapomněl, a to na to, že jsem si chtěl udělat konečně taky i nějaký lahvičky s vodou. Protože já furt nad tím přemýšlím, jak to mám sakra udělat, abych furt neustále nechcípal právě na tu žíznivost, co to zase tady je. Ježíš, máte ten utopenec a tady mám dokonce ještě někoho z military baseky. Kriste, musíte mě zase zabíjet? Běžte do hajzlu. Dobře, no tak i tady takhle krásně teda povraždím, tadyhle tohohle drowneda. Počkej, vlastně ale mrkev tady máme, takže vlastně mrkev já nepotřebuju, úplně easy. No, přemýšlel jsem teda nad tím, jak to teda udělat. Maximálně napadlo, že si fakt jako tady nalutujeme nějaký písek, uděláme si z toho lahvičky a prostě půjde to. Já jenom fakt v tohoto doufám, že to takhle půjde, protože jestli to takhle nepůjde, tak jsme úplně totálně v řiti a já fakt nevím, jako jak to tady sakra jako potom budu dělat, aby se vůbec aspoň napil. Takže lidi, držte mi palce, já jsem si teďko tady takhle teda nabral 3 písky, který teďko rovnou teda dáme vypálit a prosím, ať to funguje. Já tady mám zrovna to rádium, no tak to chcípnu hned, hele, čuž na to, jenom jsem si to prostě vzal do ruky, no, skvělý, hele, transfer items, skvělý, rádium dáme tady, dobrý, takže už nejsem radioaktivní, je to v pohodě. Takže, písek se mi teďko předělá, no máme to, tak schválně, jak to dopadne, jestli to fakt bude fungovat nebo ne, hele. Lahvičky mám 3, takže nádhera, 2 bych mohl teda nechat tady, stačí mi mám dát asi teda jenom 1, teda aspoň já v to doufám. A schválně to zkusím teda naplnit normálně vodou, jo, normálně prostě při tomu tady takhle krásně přijdu, dej mi vodu, jo. Jo, funguje to, no konečně, tak skvělý, tak v podstatě furt neustále musím mít jenom u sebe lahvičku s vodou, abych se když tak prostě mohl napít a bude to v cajku, sláva. Takže hele, pojďme tady do tohohle baráku, který tady takhle krásně máme, já teda otevřu tady tohleto, ty plenky dáme do háje, no ten jeden plank, otevřeme si dveře, dobrý den hoši, máme tady takhle krásně jednoho tohohle bojovníka a já vám tady dám teda další postele, jo, já doufám, že vám to teda nebude vadit, že tady budete mít prostě přelidní, no, takhle hezky. tři a ještě takhle. Tak a teďko byste samozřejmě asi chtěli chleba, že? Takže máte tady, nemáte tady krafťák, no tak vy jste taky troubové, že jo? Vy tady nemáte ani krafťák. Já jim vytvořím prostě pár chlebů, aby se neřeklo, že jo, hele, čum, takhle nádhera. A jdeme jim teda rozdat prostě pár chlebů, protože prostě proč ne? Ať máme prostě víc těch villagerů. Takže, hele, jeden, druhý. Já už tady vlastně mám takhle čtyři, jo, takže tady máš další chleba, nazdar, vem si to. Můžu dát i chleba tobě možná, nebo jak to vidíš, ty chceš taky chleba nebo ne? Jo, taky by si zdal. Hele, tamhle, počkej, tamhle, že by, nebo jak to vidíte, co? Papejte, tady máte chleba, vemte si ho všechen, protože to už ho nemám, jo. Z toho všechen sežrali, jo. Tak šup, ale tak aspoň roďte ty děti. Chcete intim, čo? Ha, bude dítě. Nádhera. Tak já jsem tady takhle byste naházel chleba, aspoň ho mají takhle při sobě a doufám v to, že mi tady teda splodějí daleko víc villagerů. No a samozřejmě potom je teda nějak jako tady jako necháme ho už volně možná pobíhat od příště, uvidíme, možná ještě od příště ne, těžko říct. Nicméně od nějaký určitě době tady potom necháme volně pobíhat, aby už tady mohli to takhle krásně chránit. Vlastně furt neustále zabíjet ty zombíky. Ale tak či tak, já bych tady chtěl prostě příštím díle asi nejspíš, možná tady v této oblasti, bych vystavil obří, ale opravdu obří barák, kde bude jedna vedle druhý postel. Prostě budeme tady mít totál prostě strašně moc villagerů a až samozřejmě taky naberu nějaký prostě ten iron, tak bych taky chtěl udělat to, že bych si tady prostě udělal i iron golema, který nám samozřejmě taky bude pomáhat. Což mě vlastně přivádí na otázku, proč se tady sakra nespavnou iron golemové, když tady máme prostě villagery. To je trošku divný, ne? Možná to je právě zakázaný, no. Zajímavý. No nicméně tak či takhle, já se ještě takhle krásně nakonec napiju, protože už to samozřejmě umíme, takže za to jsem strašně rád. Vidím to asi na to, že dneska bychom ty lidi ukončili. Vlastně v dnešním díle jsme konečně přišli na to, jak můžeme konečně pít a začali jsme teda trošičku tady teda i s nějakou tou menší farmou, že jsme si udělali tamhle nahoře teda ty ovečky. Příště bych možná i mohl teda udělat krom teda našeho obřího baráku s villagerama, tak bych samozřejmě mohl udělat i to, že bychom si tady udělali nějakou větší farmu na jídlo, kam on má lavový kyblík. VTF, aspoň kdyby z něho spadl, to by bylo lepší. Takže nějak to tady prostě pomalu jistě furt musíme neustále rozšiřovat. Chápem se, já myslím, že pohoda. Takže asi tak lidi, tadyhle ty zombíky zabiju, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ti hoďte like a my se uvidíme někdy příště u dalšího pokračování, teda konkrétně ve středu. Tak zatím, čus.